Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes budeme srovnávat dvě formy investic, a to investici do nemovitostí a investici do finančních nástrojů. Budeme se na to, Davide, dívat z dlouhodobého pohledu, protože my rozhodně neřešíme takzvané spekulativní investice do nemovitostí. A budeme se budeme srovnávat investiční byt nájemní a akciový podílový fond z pohledu fungování investice, protože budeme srovnávat počáteční a také průběžné náklady na tu investici, náročnost na cash flow, a budeme tedy cílit na to, abychom budeme zjišťovat, kolik musíme vložit vlastních peněz na to, abychom za těch 30 let měli vlastně stejný výstup s obou nástrojů. Tak jaké máme předpoklady u bytu? Já možná jenom na úvod. Já jsem se snažil už na tuto otázku delší dobu různým klientům odpovídat. Měl jsem na to hodně otázek u klientů, který používají, a to je správně, aby používali obě dvě kategorie investice, ale nikdy na to běžně není nějaký komplexní pohled, aby se to nechalo dát vedle sebe a říct si, tady je to tak a tady je to tak. Takže jsem si dal tu práci, kdy jsem ty obě části vzal, srovnal, a nejprve řeknu trochu, jak jsem to dělal, aby nedošlo k nějakým mailce. Já jsem na začátku si vzal byt, který má kupní cenu teď, tady aktuálně duben 2022, 6 milionů, s tím, že připočítal jsem i náklady, které jsou spojené s přípravou toho bytu, s nějakýma opravama, a náklady za vyhledání toho bytu, kterými si účtujeme. Takže dělal jsem to opravdu férově tak, jak to odráží realitu. A spočítal jsem, že při nějakém nárůstu, z pohledu nárůstu hodnoty nemovitosti, nárůstu nájemného v čase a úvěr a td., tak to v budoucnu bude mít nějakou přidanou hodnotu. To znamená, něco, když do toho teď vložím, tak mi to něco vytvoří, a ta stejná částka chci, aby byla vytvořena i tím podílovým fondem, a já se tím pádem ptám, když mě tady třeba vyšlo konkrétně 33,3 milionů za 30 let, tak moje otázka v tu chvíli je, co musím udělat, abych v tom podílovém fondu, když začnu se stejným úvodním počátečním vkladem, tak kolik musím průběžně dávat, abych se dostal na stejné peníze při průměrném zhodnocení investičního akciového podílového fondu. To znamená, to je vlastně jenom jakoby úvod pochopení, jak jsem nad tím uvažoval. A teď hned na úvod. Ty parametry jsem říkal je byt 6 milionů, hypotéka 80%, při aktuální sazbě 5%, a vycházím z toho, že 5% to bude celou dobu, přestože když se podívám na Fincentrum Hypo Index, tak je průměrná takhle dlouhá sazba nižší, ale teď řekněme, že by to bylo stejný. Budu brát tu přísnější variantu. Navyšuju ty náklady. Záměrně je trošku navyšuju. Bereme to na 30 let. A vycházím z toho, že my si v tuhle chvíli účtujeme nějaký 2,2% plus DPH z vyhledávání, to je aktuální teď a tady, a za správu si bereme 15% z toho podnájmu. Takže to jsou vlastně jakoby vstupní údaje. Nájem jsem tady u toho bytu zvolil 15 tisíc, i když teď nám to docela začíná růst, ale 15 tisíc bez poplatku. A tím pádem mě tady u toho bytu vychází nějaký ten počáteční vklad 1 200 000, to je těch 20% na kupní cenu, ale plus ještě další peníze na tu přípravu a na tu samotnou koupi, na to vyhledání, takže cca 1 500 000, 1 573 000. To znamená, to jsou vlastně jakoby základní informace k tomu, abych to celý mohl rozjet. A ve chvíli, kdy tento byt koupím, na úvěr ho zafinancuju, tak po těch cirka 30 letech já budu mít tu přidanou hodnotu toho, že jsem do toho šel, že jsem do toho vložil ty vlastní prostředky, nějakých 33,3 milionů. Teď neřešíme inflaci. Ta inflace by nám to trošku jakoby stáhla, protože tohle je nominální hodnota. To bude nominální hodnota. Tak, tohle je nominální, pro zjednodušení.
To znamená, že já pokud se na to podívám vedle tím pohledem akciového podílového fondu, kde vycházím z toho, že dlouhodobě ten fond akciový bude mít 7% ročně výnos a 2% je poplatek. Chápej mi to tak, že tím, že se mi v tom fondu o to někdo stará, tak výnos by byl třeba 9%. Ale 2% je poplatek, takže mě jako klientovi pak zbývá 7. Mm-hmm. Teď není důležitý spekulovat, jestli je to takový nebo jiný fond, prostě nějaký průměrný akciový fond, který má takovýhle dlouhodobý výnos s 2% manažerským poplatkem. Tady je potřeba vědět, že ten manažerský poplatek se počítá z celého aktuálního majetku, který tam má. Mm-hmm. To bude důležitý za chvilku, až se budeme o poplatcích bavit. To je standard takhle na trhu. Takže opět počítáme na 30 let a za 30 let chci mít tu přidanou hodnotu, co mi vygenerují ty vlastní vklady ve výši 33,3 milionů. To znamená, že opět na účtě budu mít víc, protože to bude ta přidaná hodnota plus ty moje vlastní vklady, které tam za tu dobu dám. Podobný to bude i u té nemovitosti. Takže tohle byly takové jako startovací údaje pro to, abych si to mohl srovnat. No a k čemu já jsem se dopátral, zjistil jsem, že pokud touhletou cestou půjdu, tak z pohledu té hodnoty jako takové, tak já u pořízení bytu budu mít celkový náklad na vlastní zdroje něco kolem 6,2-6,3 milionů, abych dosáhl těch 33,3 milionů přidané hodnoty. To je z pohledu vlastní prostředky a to, co mi to přidá. Proč je tam tohle ta hodnota? Já totiž na počátku dám pouze těch cirka 1 570 000, ale já každý měsíc, kdy splácím hypotéku, tak splácím dluh. A každá ta splátka toho dluhu, těch třeba 17 000, bez toho úroku, jenom toho dluhu, tak je vlastně opět můj vlastní vklad do celé akce. A takhle to poběží 30 let. Takže v sumě vlastně já pak zaplatím ten dluh, který jsem si půjčil, který je 4,8 milionů. Takže v sumě dohromady vlastně tím počátečním vkladem plus tím, co zaplatím na dluhu průběžně, tak mi musí být kupní cena, to je těch 6 milionů, plus ty náklady na to, co jsem do toho na počátku dal. Takže nějaký 6,2, 6,3 milionů. Tady bych ale zdůraznila, protože... to je ano, to je můj vlastní kapitál v té nemovitosti, ale já vlastně z hlediska mého finančního cashflow, to takhle by to bylo, kdybych ten byt vlastně jenom jako držela a nic s ním nedělala. Ale ve chvíli, kdy mám ten byt pronajatý, tak vlastně já tam ze své kapsy osobní nedám tolik, nedám tam těch celých 6 milionů. Nemusíš tam dát tolik, protože to je na stejný účet, ze kterého splácíš tu hypotéku, ten dluh, tak ti chodí i příjmy z pronájmu. Takže to je dobrá otázka, protože pokud se na to díváme tím finančním cashflow, to znamená, že mi něco přichází, něco mi odchází do banky na splátku dluhu, tak já v ten moment ten vlastní vklad nemám 6,2, 6,3, ale jenom asi 2,8 milion. To je součet toho počátečního vkladu a těch nákladů a peněz, který v prvních letech, kdy ta splátka úvěru, úrok plus dluh, je o něco vyšší, než je příjem z pronájmu. Takže tam musím dávat ještě něco z vlastního. Ale postupně, jak se mi zvyšuje příjem z pronájmu, tak se mi tohle ta mezera zacelí. U tohoto příkladu by to vyšlo asi kolem 15. roku. A v ten moment, zase od 15. roku dál, už mi tam bude vznikat přebytek, a naopak se mi to bude snižovat. Proto já tam fyzicky nemusím dát celý těch 6,2. Ale kdybych se na to díval ekonomicky, tak je to těch 6,2. Fyzicky na účtě asi 2,8. Super, děkuji. Což je odlišné proti druhému příkladu, kdy já chci stejné přidané hodnoty docílit u podílového fondu, dostat se taky na těch 33,3 milionů. Protože já na počátku, když tam dám ten asi 1,5 milionu, 1 570 000,
tak v ten daný moment já musím dávat měsíční pravidelnou platbu od prvního měsíce až do posledního, která mi zajistí, abych tam měl při tom nastaveném zhodnocení stejnou hodnotu. No a tato částka mě tady vyšla na nějakých 25 601 korun měsíčně. Takže každý měsíc musím na 25,5 tisíce, aby dosáhl toho konce. To znamená, tady ale žádný cash flow z toho nemám, protože ten fond je standardně reinvestiční, to znamená, žádný dividendy mi nevyplácí, to se všechno reinvestuje. Takže tohle to já musím opravdu dávat, a respektive ten příklad si už počítá, že to tak je. To znamená, že já, když se tady podívám na to, kolik do této varianty musím z vlastních prostředků dát, a skutečně je musím dát, tam mě nic nepomůže, tak je to částka 10,8 milionů. Takže víc než trojnásobek. Takže je to mnohem vyšší a to si většina lidí neuvědomuje. A je samozřejmě důležitý říct, že jeden z hlavních důvodů je ta finanční páka, ta hypotéka. Mm-hmm. To tak je. Kdyby ta nemovitost se kupovala za hotový, tak ten rozdíl bude taky jiný. Jo. Ale vzhledem k tomu, že většina investorů tu hypoteční páku používá, i kdyby třeba nemusela, tak je dobrý vědět, že tady je to 10,8, tam je to 6,2, ale z pohledu finančního cashflow jenom 2,8. Mm-hmm, jo, to jsou dva hlavní jakoby pohledy na to, jak dosáhnout toho celku. Stejného cíle. Promiň? Já jsem se chtěla zeptat vlastně, teďka máme vlastně porovnané varianty a kolik vlastně v průběhu toho procesu mě stálo to, abych se k tomu dostala. To znamená, ta správa, myslíš? Ta správa těch aktiv, ať už teda je to byt, anebo jsou to investice, o které se někdo stará. Tady je potřeba si všimnout jednoho rozdílu. Při správě bytu, a to nejenom u nás, ale kdekoliv jinde, tak ten poplatek, který se za tu správu platí, je brán z toho měsíčního příjmu z pronájmu. To znamená, když je příjem z pronájmu 15 000, tak z toho 15% je nějaký 2250 korun. A takhle je to každý měsíc. To znamená, že člověk dostane jako majitel už částku poníženou o tenhle ten poplatek. To znamená jinými slovy, že ročně to dělá 27 tisíc a za těch 30 let, když tam započítám nějaký nárůst pronájmu, tak se to bude pohybovat někde mezi 1,5 2 miliony. To znamená do 2 milionů. Za 30 let suma všech nákladů. Když se ale za tu správu bytu. Když se ale podíváme na ten podílový fond, tak tam se to počítá jinak. U podílu fondu ty platíš takzvaný management fee, neboli poplatek za správu, z aktuálního majetku. To znamená, když ti majetek roste, tak oni v podstatě v každém fondu to řeší tak, že každý den ti zhorší ten kurz, za který můžeš kdykoliv vybrat ty peníze, o tu 1/360, řekněme. To znamená, že každý den si kousíček z toho jako ukousnou. Takže ten kurz se ti neustále jako trošku zhoršuje a ten rozdíl jde jako výnos do kapsy tomu fondu, který se ti o to stará a dělá tam nějakou práci. No ale vzhledem k tomu, že se bavíme o pohledu na o poplatku z celkového majetku, tak v prvním měsíci, když jsem tam dal jenom ten vlastní vklad, v prvním roce, když jsem tam dal na začátku ten vlastní vklad, ten 1,5 milionu, milion nějaký 570, tak to bude něco přes 30 tisíc. Ale v posledním roce, tím, že je to z celého majetku, tak v posledním roce je to třeba 880 tisíc za rok poplatek. Jo, což je ohromný číslo a když to sečtu za těch 30 let, tak se bavíme o dokonce 13,7 milionů. Na poplatcí. To je to, co vlastně se zaplatil na poplatcích, nezainvestoval jsem a nemohlo mi přinést další peníze. Proto je v poslední době a nám je doporučováno taktéž jít cestou nízkopoplatkových fondů typu ETF a tak dále. Ale
i tyhle ty fondy, který jsou nízkopoplatkový, tak pořád jedou na principu, že je to z hodnoty celkového majetku. To znamená, že když srovnáš tyhle dvě klasické cesty, tak zjistíš, že ten příjem z toho, z té správy je poplatkově zatížený 10-15% toho, co je zatížený klasický podílový fond. A tohle to většina lidí si vedle sebe takhle nedá. Jo. Je to zlomek toho a je to daný prostě jenom tím, že se to jinak počítá. Takže klasický podílový fond, který má kdokoliv z nás, tak ve skutečnosti je třeba pětinásobně dražší na tu správu. Ono to totiž nevypadá, protože ty peníze, když mi nechodějí, tak vlastně já o nich ani nevím, ale nevím o tom, že ztrácím ten potenciál těch peněz, že by mohli vydělat více. Jo, ono v tuhle chvíli je příklon k tomu u těch středních a větších investorů k takzvanému placenému finančnímu poradenství, který je o řád výše, nechci říct úplně u všech poradců, ale u těch, kteří to dělají dobře a poctivě, tak v ten daný moment ten jejich poplatek je navázaný z části třeba na výkon toho celku. Někteří mají i na to zaměření jenom z hodnoty toho majetku, ale dávají tam určitou přidanou hodnotu, aby se starali o to vylepšení toho výnosu, třeba správným výběrem té strategie, správným výběrem konkrétních fondů, a to už je u každého. Ale pořád ty lidi musí být z ničeho živy, takže i když je to placené finanční poradenství, tak může být za možná malinko nižší, anebo stejný peníze, ale dostane tam člověk vyšší přidanou hodnotu té práce toho poradce. Ale pořád se budou pohybovat někde třeba na 1, 2 až 1,5%, když do toho dám i náklad toho fondu samotný. To znamená, nebudou třeba na 13,5, ale budou třeba na 9 milionech za těch 30 let. Jo, takže se bavíme pořád třeba 1,5 až 2 versus třeba 9 milionů. A já neříkám, že je to špatně, jenom dobrý o tom vědět a mít to správně vyvážení. A teď jsme nahráli na takovou závěrečnou otázku, jak to mít správně vyvážený. Já jsem zastáncem toho, že každý z nás by to měl mít diverzifikovaný, a pokud se bavíme o té pyramidě, kde v té spodní části, v té základně, by měly být pouze stabilní, dlouhodobí investice, tak tam část by měla být o nemovitostech, část o finančních investicích. To, o čem se tady bavíme, oba dva prvky tam patří. Ale pouze je potřeba vědět, že každý z těch prvků může být udělaný dobře nebo špatně. A o tom je celá ta práce. Vybrat ty správný podílový fondy, respektive ideálně přes placený poradenství, si najmout dobrýho poradce, který vybere ty správné věci, které tam mají být, nedělat žádný rizikový spekulativní pokusy. A co se týká nemovitostí, tak například u nás nebo u podobné společnosti si nechat vyhledat vhodné nemovitosti a vhodně se o ně starat. A ve chvíli, kdy ten klient tenhle ten postup udělá správně, tak dlouhodobě si může odpustit zbytečné starosti o tom, že mu to propadlo, protože se má vždycky s kým poradit a ví, že když bude nějaký problém, tak minimálně v tom problému by na to měla být mnohem líp než 95% všech ostatní. A ve chvíli, kdy mám tu základnu dobře zpevněnou, tak pak si nad to můžu v rámci té pyramidy dávat rizikovější investice, až řekněme někde nahoře to můžou být různý bitcoiny nebo koupě startupů, prostě něco, do kterého dám malou část toho kapitálu, ale s mnohem větším rizikem. To... A s vysokým potenciálem. A jasně, viděli jsme to u bitcoinu, ale tím nechci říkat, aby někdo kupoval bitcoin, ale spíš jde o to, že vyšší riziko, menší množství peněz a počítat s tím, že to můžu 100% ztratit. U nemovitostí a podílových fondů nakupuju takové věci, kde se snažím to riziko řídit, kupovat jenom od velkých správců v rámci podílových fondů a správné věci. U nemovitostí kupujeme pouze v Praze správný vhodný nemovitosti, staráme se o ně, spravujeme správně. Zase je to o tom, aby to bylo stabilní. Nespekulujeme, ale chceme dlouhodobě držet hodnotu majetku a zvyšovat ji minimálně o inflaci a výš. To je hlavní cíl.
Super, tak děkuji moc za vyčerpávající shrnutí. Dnes jsme si povídali o tom, jak se dá dívat na investice do nemovitostí a investice do podílového akciového fondu a jak jsou tyto investice náročné na počáteční investici, na vaše cash flow z hlediska průběhu té investice a kolik z vašich výnosů spolknou poplatky za správu takových investic. Děkujeme moc, že nás sledujete, děkujeme za vaši přízeň, komentáře a pokud vás naše služby zaujaly, neváhejte nás kontaktovat. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.